Ahoj všichni, já jsem Ondra a chtěl bych vás pozvat do letní relax soutěže, protože podle mě léto a relax patří k sobě. Soutěž bude probíhat celé prázdniny a každý týden relax vybere 10 šťastlivců, kteří vyhrají tyhle skvělé ceny. A navíc je tady hlavní výhra, která bude konkrétně pro 5 lidí a bude se losovat každý měsíc a bude to voucher do food shopu v hodnotě 3000 korun. A jak se soutěže zúčastnit? Dáte si relax, trhnete si, mrknete na hlášku a zkusíte ji předvést. Pak už to jenom vyfotíte i s víčkem a dáte to na Instagram s hashtagama předveď hlášku a trhni si. Teď vám předvedu svůj soutěžní pokus. Moje víčko říká, svět ti leží u nohou. Těšíme se na vaše nápady. Kompletní informace k soutěži naleznete na www.trhnisi.cz nebo SK. Tak si užijte léto. Ahoj!